Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na dlouhodobou recenzi bot Zephyr Mid GTX od společnosti Lova. Jdeme na to. Jak určitě víte, tak ta videa, která tady vlastně spolu vytváříme, tak jsou spíš prezentační, to znamená ukazují ten produkt tak, abyste ho mohli vidět. Recenze, to je něco docela jiného, to jsou věci, nebo to je vlastně video na věci, který si koupím a který tady potom po nějakým roce až 2 letech ukazuju a říkám, co si o nich myslím. Konkrétně tyhle boty už budu mít druhým rokem, no a my se dneska podíváme na to, co to je vlastně za boty, co představují, jaký jsou jejich klady, jaký jsou jejich zápory, kam já osobně je zařazuju, k čemu je používám a k čemu se například vůbec nehodí. Pojďme začít tím, co to je vlastně za botu. Tohle, jak jsem říkal, jedná se o Zephyr Mid GTX, to znamená, je to verze s Gore-Texem, Mid, takže jsou trošku vyšší, mají 15 cm a mají hmotnost kilo. Dohromady ty boty mají kilo, což si myslím, že je pěkný výkon. Co se týče materiálu, tak tady máme vlastně korduru, která je pokrytá takovou hovězí štípenkou, která má potom tloušťku 1,2 až 1,5 mm, což je takový standardní, dejme tomu. Tkaničky jsou z parakordu, bota je potom taková ta, nebo podrážka je potom ta monowrap, vlastně co má Lova naprosto standardně, a ještě tam máme potom výstuhu, aby ty boty byly trošku tuší, a máme tam to udělaný tak, vlastně ten vnitřek, aby nám to trošičku pomáhalo s regulací toho klima, který se tam bude vytvářet. Tak, toť o té botě samozřejmě velice zkráceně. Kdyby vás zaujalo, nebo kdybyste chtěli vidět video, kde vlastně popisuju úplně všechno takovýto prezentační, tak je nahoře v ičku, jako vždycky vám ho tam nechám, nebo dole potom samozřejmě v popisku tohle z toho videa. Tak, proč já jsem si tyhle boty koupil? Co mě na nich zaujalo, k čemu jsem je chtěl? Standardně já oceňuji, mám rád vyšší boty, které dokážou zafixovat kotník, dokážou poskytnout takovou tu stabilitu a tu funkčnost té chůze, i když ten terén není úplně jednoduchý, což samozřejmě tohle splňuje, jelikož to jsou boty akorát nad kotník, nejsou ty úplně vysoký, 20, ty high, ale jsou to ty midy. A hledal jsem i botu, která by se mi samozřejmě líbila, protože může to být sebevíc funkční, může to být naprosto zlatý a vychválený, ale když se mi to nelíbí, tak to nosit nebudu a věřím, že vy to máte úplně stejně. Tak, v čem já vlastně vidím ty klady téhle boty? Za prvý je to ta hmotnost. Ty boty jsou opravdu velice lehký. Je to až neuvěřitelný, ale na těch dlouhých pochodech, na každodenním nošení, na nějaký té základní turistice, ty boty opravdu excelují, především v tom, že jsou lehký, jsou velmi pohodlný. Tvar té boty, šířka podrážky, bota jako taková není rozšířená, takže pokud máte hodně široký chodidlo, chcete si je vyzkoušet, já mám standardní, takže já jsem v pohodě, ale i tak, ta bota je široká, díky tomu je stabilní, je pěkně tvarovaná, díky tomu se v ní fakt jako velmi pohodlně chodí. V okamžiku takhle, měl jsem už víc bot, samozřejmě tohle nejsou moje první kotníkové boty, ale většinou těch bot vklouznete a řeknete si, ty jsou potřeba prošlápnout. Tady já mám standardně 43, boty jsou 44, 10,5, respektive 9,5. Je potřeba si vzít o trošku větší velikost, Zephyr nebo Lova dělá je maličko menší než standardní, já mám normálně, jak říkám, 43, tady mám velikost 44 a samozřejmě to i super, protože v zimě tam do toho nacpete větší ponožku, což je u těch bot velmi důležitý, když to potom chcete nosit potom i v těch vlastně chladnějších, zimnějších obdobích v tom počasí, kde nám to úplně neprospívá. Takže tady, co se týče pohodlí, tak je to opravdu velmi povedená bota. Vy tam do toho vklouznete a řeknete si, jo, tak tahle bota, to je to, co chci nosit. Opravdu je to vnitřek v pokojíčku, je to takový obývák pro nohu. Samozřejmě má to svoje úskalí, což je zase tvrdost, k tomu se dostaneme, ale jinak, co se týče pohodlí, tak ta bota je opravdu perfektní. Velice rychle se vytvoruje podle vaší nohy, velice rychle vlastně dosáhne toho, že bude prošlápnutá a vy ji budete moc pohodlně nosit, což je za mě super. Další věc, ta bota není samozřejmě voděodpudivá nebo voděodolná, není nepromokavá, ale voděodpudivá, voděodolná. To znamená, že máme tam nějaký Gore-Tex, máme tam nějakou povrchovou úpravu, když to budeme impregnovat, což já samozřejmě nedělám, protože já ty boty zkrátka nešetřím, já k tomu přistupuju hodně jako ke kladivu, takže prostě je nosím, pak je vyměním. Zatímco, že kdybych je čistil a různě přebrušoval třeba a impregnoval, tak vydrží víc, a já zkrátka tohle to nedělám. Nejsem takovej, mám ty boty pěkný, čistý, chci, aby vypadaly dobře na té noze, ale úplně extra
se o ně nestarám. Takže tady samozřejmě nějaký moje impregnování tak to nenastalo, ale ty boty mi snad nikdy nepromokly. Samozřejmě, když to nemáte naimpregnovaný, tak se vám stane to, že vlezete někde do nějaké vody, zapadnete třeba pěkně až po kotník, tak ta kordura hnedka do sebe natáhne vodu, protože samozřejmě není naimpregnovaná, ale ty boty nepropustí. Asi se mi nikdy nestalo, že by ty boty propustily, samozřejmě jsem se v nich nějak dlouhodobě nikde nebrodil, ale vlhká tráva, bahno, přecházení nějaký řeky, chvilkový, že vám zapadne ta noha, sklouznete po kameni a spadnete vlastně třeba až po tu úroveň do vody, tak nikdy se mi nestalo, že by ty boty protekly, že by propustily, což je super. Samozřejmě ten Gore-Tex uvnitř těch bot potom v tom trošičku teplejším počasí může dělat to, že se vám ta noha v tom bude maličko potit, budete v tom mít takový nepříjemný, hodně teplý klima, k tomu se dostanu potom v těch nevýhodách, ale i tak za mě velice odolná a velice dobrá bota. Standardně to nosím každý den, jsem schopný v nich chodit, i se v nich přesunu do auta, někam dojet a pak někde chodit, takže opravdu jsou to pro mě, není to pro mě typicky outdoorová obuv, není to typicky trekovka, je to zkrátka taková tvrdší kecka, která má vyšší konstrukci, což já oceňuji, jakož takový boty jsem přesně hledal, ale ta spolehlivost těch bot je opravdu výborná. Můžete si je nasadit, jít v nich na sněžku, byl jsem v nich teď týden v Rakousku, na některých trasách bych ocenil trošku tvrdší boty, k tomu se taky za chvilku dostanu, ale co se týče jinak toho celkového výkonu, té performance jako takový, jsem s těma botama opravdu velmi spokojený. Nevýhody tělen z těch bot, kde já vlastně vidím ty mínusy, co by tady mohlo být udělané trošku jinak. První taková velká nevýhoda, kterou tady určitě někdo tak nějak by vytknul, je cena. Boty jsou nad 4 000, časem se můžou blížit 5 000, což samozřejmě nemusí být pro lidi úplně málo, nicméně mi věřte, že po prvních pár desítkách kilometrů budete rádi, že jste investovali do téhle boty, jelikož je opravdu velmi pohodlná. Takže cenu beru hodně jako subjektivní parametr, každý si to vnímá trošku jinak na základě své situace, ale i lidi, kteří třeba nejsou na tom úplně finančně dobře, tak znám, že si koupili tyhle botu, museli třeba si, dejme tomu, na ní odložit ty peníze, ale jsou s ní velice spokojení a ty boty jsou schopný vám vydržet několik let úplně bez problémů. Nejsou to boty na celý život, to tady nebudu tvrdit, jelikož to tak určitě není, ale záleží, kolik v tom budete chodit. Já po 2 letech, jak je vidím teďka s tím, jak je používám, tak minimálně ještě další 2, možná 3 roky za mě určitě vydrží. Takže cena není to mínusový parametr, ale je to zkrátka parametr, který jsem tady chtěl zmínit. Další věc je potom podrážka. Podrážka je tady monovrab střikovaná krásně vlastně přímo na tu konstrukci. Co se týče té tvrdosti té podrážky, za mě tak nějak akorát. Když se na ní podíváme hodně zblízka, tak je vidět, že někde už dochází vlastně k vyštípnutí nebo odlomení té gumy, což není tím, že by ta podrážka byla nekvalitní, což je tím, že zkrátka já úplně nekoukám, jestli jdu po velkých šutrech anebo po asfaltu, takže samozřejmě teďka v Rakousku jsem těm botám dal hodně zabrat a myslím si, že to tady na pár místech je taky hodně vidět, ale ta podrážka jinak za mě naprosto odpovídá tomu, co jsem s ní dělal. Má nachozeno několik, myslím si, že i stovek kilometrů, nechci říkat tisíců, ale stovek určitě a jsem rád, že je to vlastně udělané takhle. Nevýhoda té podrážky je ve směsi té gumy. Ona totiž ta podrážka není to opravdu nesmek. Jo? Není to opravdu taková hodně nesmekavá podrážka, je to standardní podrážka, která je dobře ohebná, dobře performuje na nějakých standardních povrchích a tak dál. Nicméně v okamžiku, kdy se dostanete na kluský, mokrý povrch, tak ta bota vám úplně neposkytne tu stabilitu, tu jistotu, kterou vlastně byste od ní očekávali. Co se týče třeba přecházení řeky, tak jsem přecházel řeku po mokrých šutrech, nikdy se mi nestalo, že by ta bota sklouzla. Co se týče nějakého vodopádu, chodili jsme i na vodopády nahoru, kde to bylo všechno mokrý, ta bota nikdy nesklouzla. Ale pak přijde povrch, který na první pohled už vypadá docela kluzce, do toho je ještě mokrý a ta bota zkrátka může uklouznout. Ta směs té podrážky, té gumy jako takový není dělaná zkrátka na to, aby byla úplně 100% nesmekavá. A to je věc, kterou já si myslím, že by tady Lova mohla klidně změnit, protože v okamžiku, kdy s těma botama počítáte do zimy, což mimochodem není vůbec žádný problém, nosím je prakticky celou zimu, jsou to moje zimní boty, a tak vlastně, když potom přijdete opravdu něco z ledovatělého, něco takového, tak jste lidově, jak se říká, v řiti, protože ty boty na to nejsou dělané. Není to chyba, že by to neuměli, ale ty boty na to zkrátka vůbec nejsou dělané. Když si pak vezmete zimní boty od Lovy, je to úplně něco jiného. Radši upozorňuju, protože hodně lidí, už jsem na to slyšel, že vlastně se na to stěžovalo, je to zkrátka tak, ta podrážka je v mnoha věcech super, ale i velkou nevýhodou je právě ta smekavost na těch smekavých porsích
Ale jak říkám, na druhou stranu, nemusíte se bát, že byste někde přecházeli nějaký šutry v řece a ta bota by se smekla, byste spadli do řeky, to ne, to se mi opravdu nestalo a to jsem toho s ní zažil teďka v tom Rakousku opravdu hodně. Takže to je jakoby k té podrážce. Další věc, která je hodně subjektivní a za mě by třeba mohla být lepší, asi nemusela být lepší, je právě ta tvrdost té boty jako taková. Ty boty, jak jsem říkal, jsou to pevnější kecky, které jsou vysoký a pěkně až nahoru. Co se týče vhodnosti, dlouhý treky, klidně, není problém. Ale v okamžiku, kdy přijde komplikovaný terén, jak nejsou tak tvrdý, jak ta podrážka, ten klenek a to všechno nemá takový odpor, tak vás z toho budou bolet chodidla. My jsme vlastně byli na Pasternse Glacier, to je u Großglockneru takový ledovec a tam opravdu jdete po šutrech a překonáváte poměrně složitou trasu, musíte si dávat pozor, kam šlapete a tak dál. A ty boty v pohodě, ale potom mě volily chodidla zkrátka, protože ta bota jak je měkká a tak vás nepodrží tolik a vnímáte mnohem víc vlastně ten povrch jako takovej a potom to samozřejmě není o tom, že přijdete domů a jste úplně v pohodě, ale trošku vás ty chodidla bolej. To se samozřejmě dá vyřešit takovou obuví, takovou tou pěkným Bčkem, BCčkem, něčím tvrdším. Nicméně já mám rád, když můžu vyjít na asfalt a jdu úplně pohodlně po asfaltu a nebo po nějaký zpevněný cestě, něčím takovým. A potom samozřejmě, když potřebuju vlízt někde občas někam, tak zvolím tyhle boty v okamžiku, kdy vím, že už jdu někam, kde to bude takzvaně průšvih a bude ten terén opravdu komplikovaný, tak samozřejmě zvolím něco tvrdšího, ale jinak ta bota je pro mě velmi, velmi univerzální. Poslední věc, kterou bych tady chtěl zmínit, hodně jsem se rozhodoval mezi tím, jestli mám pořídit boty s Gore-Texem nebo bez Gore-Texu, protože kdo tady kouká na naše videa, tak víte, že pro mě Gore-Tex je takovej jo ne, pro nějaký situace je naprosto perfektní, ale pro nějaký situace úplně tak perfektní být nemusí, takže kdybych si volil typicky letní botu, kterou budu nosit jenom v létě, tak si zvolím botu určitě bez Gore-Texu, protože když to budete dobře impregnovat, starat se o to trošku, což ano, dělá mi problém, ale dal bych si na to pozor, tak ta bota stejně bude dobře performovat, třeba jako tady ta. Nicméně v okamžiku, kdy už chcete v ní chodit na podzim, v zimě, tak vždycky tam ten Gore-Tex musí být, protože ano, on může časem se poškodit, může časem se někde jakoby protrhnout a pouštět tam tu vlhkost, ale co se týče té výkonnosti a té vhodnosti té obuvy, tak je samozřejmě mnohem širší to použití. Jsou z nich 3 sezónní nebo i zimní boty úplně v pohodě. Takže za mě, kdyby to byly čistě letní boty, určitě bez goráče. Když jsou takhle s goráčem, tak celoroční použití naprosto bez problémů. Na co používám ty boty já, to jsem říkal, že se tady zmíníme a kam bych já je zařadil. Nějaký taktický pohyb, za mě úplně super. Střelnice, naprostá paráda. Co se týče dlouhých turistik, v Jizerských horách, v Krkonoších, kdekoliv, zpevněné cesty, naprosto bez problémů, úplně v pohodě. Co se týče potom nějaký těžší turistiky, vysokohorské turistiky, nejspíš na ty lehčí trasy ano. Co se týče těch těžších tras, ne, tam bych doporučil něco tvrdšího, ale zase stabilita je tady naprosto perfektní a to pohodlí opravdu je tady nepřekonatelné. Já ještě osobně tam mám v tom daný vlastní vložky, aby to bylo opravdu jo, to, co potřebuju, takže tam je to potom pro mě opravdu, jak jsem říkal, obývák pro nohu. Takže na co to používám? Každodenní nošení, jsem schopný v tom normálně jít, normálně v tom fungovat. Samozřejmě turistika, pro mě tady nějaký základní trasy, i na sněžku se v tom dá jít úplně v pohodě. Jo, i nějaká složitější turistika, taková ta zkrátka, kde máte třeba nespevněné cesty a tak dál, úplně v cajku, vůbec není problém. Nějaký dlouhý výšlapy, úplně v pohodě. Opravdu ta bota je příjemná, jak v nějakým základním lehčím, středně těžkým terénu, tak samozřejmě i na tom volném povrchu, protože tam potom předvádí to, co umí naprosto parádně. No, přátelé, nechci se tady úplně plácat játra, za mě tohle už bude všechno o těch botách, kdy pokud vás zaujaly, podívejte se dolů do popisku videa, jako vždycky máte tam odkaz na ty boty, ale samozřejmě i na video, kde se o nich rozpovídám trošku víc, co se týče těch materiálů a toho, jak je to udělaný, ne co se týče toho, jak jsem s tím spokojený. Pokud se mě ptáte, jestli bych si je koupil znovu, určitě koupil a myslím si, že i koupím, pokud nebudu chtít vyzkoušet variantu třeba Z6, N nebo něco podobného. Tak jo, díky moc za vaši pozornost i za váš čas, mějte se krásně a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Ahoj.